Permakultura vznikla vlastně v 70. letech minulého století v Austrálii. Založili architekti Bill Mollison a James Holmgreen. A v podstatě se jedná o systém navrhování a realizace trvale udržitelných obydlí, nejenom zahrad, ale toto téma se rozšiřuje i do vlastně zemědělství, do agrolesnictví, do přírodního stavitelství a tak podobně. Pokud byste si vlastně chtěli vytvořit nějakou zdravou zahradu, která je blízká přírodě, tak taková zahrada určitě je spíše užitková a bude zvyšovat vlastně vaši soběstačnost. Budete se snažit na takové zahradě vypěstovat vlastně něco jedlého nebo léčivého nebo jinak užitku. A takové zahrádky vlastně jsou navrženy a vytvářeny podle vzoru živé přírody. Vlastně se snažíme vypozorovat přírody tak, jak to tam chodí a to v podstatě pak uplatnit i na těch svých pozemcích. Tady pak uprostřed vidíme plicník lékařský. Plicník vlastně se dá používat také do salátu jako přízdoba různých jídel. Používají se ty kvítky vlastně celé i s těmi listy. A je to také jinak léčivka na plice, samozřejmě podle názvu. Pak tady vedle něj je česnáček lékařský. Česnáček má trošičku takovou česnekovou chuť samozřejmě. Používá se ta vrchní část, celá ta nať s těmi hodnými lístky a kvítky. Teď v koncem dubna by měl kvést i volně v přírodě na zahradách, takže i to je velice výborná a planá rostlinka, která se dá využít v kuchyni. Tady pak úplně dole určitě poznáte česnek medvědí. Momentálně je docela v kurzu, je to modní planá bylinka, která tady potřebuje hlavně stín, roste v stínovilných lesích. Dá se teda pěstovat i na zahradách, ale ve stínu samozřejmě je to výborná rostlinka s aroma česneku, do různých pomazánek, pesto je z ní výborná a podobně.